Ty vole. Tyčky. Jo. Pojedete všichni uctít památku našeho spolužáka Bohdana Prasopsa. Tak já si skočím přečíst not. Zdenko, je to i za týden. Je mezi náma někdo, kdo má vůz a je ochotný nás tam dopravit? Já teda auto mám. Akorát s tou ochotou, to ještě nemám úplně vyjasněný. Já už nemám na chlástení pomyšlení. Respekt, vole! To jsem nečekal. Nazdar, bando! Ani já. Co to máš na sobě? Soused je kouzelník, no. Hele, buď ráda. Opatroníš bydlí námořní admirál. Co jako bude po smrti? Po smrti začne teprve ten pravý oser. Musíme se chovat a žít tak, aby jsme se po smrti měli líp. To mi chce říct, že jsme pili vodu s práškama na spaní? My ne, Zdeni. Po smrti budu mrtvý, k čemu mi to bude? Co vy dva, diskoptáci, dáte si? Já bych se od vás, pane Pudila, nic pití brát neměl. Víte, jak to dopadá? Když tam umřel pes, vypadal stejně. Vám umřel pejsek? Co je na drogách smutnýho? Peťáci jsou smutní, když ty drogy nemají, vole. Jsem nevěděl, vole. Tak teď už to víš, vole. Bez manažera si dnes úplně v prdeli. Bez manažera si ani nevrzněš. Slyšíš to, mamko? Nemám manažera, tím to je, tak mi to nevyčítej. 25 let, to je úžasný. Jaký to je? Hezký. Napiš si na svůj Twitter, že už se nenarodí další Jirka Šlitr. Nosíš doma erotický prádlo. Azotov. Litvínov.